Nadkrokevní pyrizolace Pamaterm je k dispozici na našem skladu v Praze Řepích. Skladem máme tloušťky od 20 do 200 mm. Větší tloušťky jsou na objednávku. Maximální tloušťka je 280 mm. Nadkrokevní izolace vyniká v tom, že má výborné izolační vlastnosti, stačí menší tloušťka izolace. Další výhodou je to, že není nasákavá. Vyrábí se v takovýchto deskách ve formátu 1,20 m na 2,40 m. Důležité je kvalitní spojení desek, tak aby mezi nimi nedocházelo ke vzniku tepelných mostů. To zajišťuje obvodový zámek ferrodrážka, kdy ten zámek je profrézovaný ve výrobě a na stavbě do sebe přesně zapadá. Na povrchu je kašírovaná hliníková folie, to znamená hliník, který je napařený na papíru, která nejenom, že je parotěsná, ale zároveň vám funguje i jako reflexní folie, která odráží teplo. Menší tloušťky izolace se používají jako izolace podlah pod podlahové topení. Velkou výhodou našeho skladu je to, že umožňujeme odběr již od jednoho kusu. Můžete přijet do našeho skladu Praha Řepy, nebo můžete navštívit náš e-shop pamazastřešení.cz. Máme k dispozici vlastní rozvozová auta, nákladní i dodávky. Budeme se těšit na vaši návštěvu.